Tak, dobré odpoledne, kolegyně, kolegové. Já teda přijíždím z dalekého jihovýchodu a možná bude trošku ten příspěvek působit exoticky, protože my na rozdíl od těch velkých muzeí jsme v porovnání s nimi takové trpasličí muzeum. Jo, sice máme 4 pobočky, ale v podstatě bavíme se tady, ty 4 pobočky dohromady tvoří asi 50 lidí, včetně THP, či když to vezmu na odborné pracovníky, tak vlastně v každé té pobočce máte 2-3 maximálně. Nejvíc jich je samozřejmě v Hodoníně, což je centrála, tam je asi 20 lidí a třeba Veselý, Kyjov, to máte po 5, po 6 lidech. Takže jsou to opravdu porovnání s tím, co tu zaznělo, tak jsou to malá muzea. Můžete. Zřizovatelem našeho muzea je Jihomoravský kraj. A se sbírkami vlastně pracují všechny pobočky, kromě Slovanského hradiště v Mikulčicích, které je trošku specifickou pobočkou a vlastně se sbírkami nepracuje. Sbírkový fond Masarykova muzea v Hodoníně představuje v současnosti plus minus 125 tisíc evidenčních čísel, tematicky rozdělených jednoduše na archeologii, historii, etnografii, staré tisky a fotoarchiv. Z těch 125 čísel evidenčních má digitální obraz v podobě fotografie, nemyslím jako digitální obraz v podobě karty evidenční, to jsou všechny samozřejmě, tak asi 56 tisíc předmětů, takže jsme někde zhruba v polovině v necelé. K evidenci sbírkových předmětů, to bude znít taky trošku exoticky, my používáme systém pro muzeum od olomoucké firmy Bach System. My s tímhletím systémem pracujeme od roku 99 a v podstatě v současnosti používáme jeho online verzi. Součástí tohoto systému je publikační portál Vademecum, který vlastně umožňuje sbírkové předměty představit široké veřejnosti. Jak vypadá vlastně karta, kterou vidí návštěvník zvenčí, když se chce podívat na některý sbírkový předmět, tak vidíte tady. Jsou tam jenom opravdu základní informace, tak jak vlastně jsme se dohodli, co tam bude. Samozřejmě, když se k tomu připojí potom zaměstnanci muzea, tak těch informací je tam neskonale více. Je to systém, který umožňuje ty informace měnit, doplňovat, takže v případě, že se rozhodneme poskytnout těch informací víc, tak samozřejmě není problém. A je to stejné, jak mluvil kolega z té vědecké knihovny v Olomouci, taky se nám začaly ztrácet fotografie, respektive začaly se objevovat v publikacích bez toho, aniž bychom byli nějakým způsobem informováni, že je chtějí lidé publikovat, takže se na nich fotografiích objevuje vodoznak. Masarykovo muzeum nemá zřízené samostatné specializované digitalizační pracoviště, takže v tomhle tom asi budeme taky trošku působit možná exoticky, takže u nás v podstatě digitalizují kurátoři sbírek, respektive odborní pracovníci, což samozřejmě se promítá i do kvality toho, té digitalizace, protože někteří kolegové v podstatě mají s technikou víceméně problém. Pokud nastavíte na foťáku automatický režim, což asi mnozí z vás budou skřípat zubama, tak trošku, ale jinak to prostě nejde, protože já jinak toho člověka vlastně s tou technikou pracovat nenaučím, on prostě jenom mačká mechanický tlačítko a výsledek je potom takový, že třeba z 30 fotografií jsou 3-4 použitelné. Ale aspoň nějakým způsobem digitalizuje. Jo, digitalizační pracoviště jako takové opravdu nemáme. IT pracovníka sice máme, ale ten samozřejmě má na starost spíše to, aby počítače fungovaly tak, jak mají. A tady tyhle ty věci si musíme řešit vlastně sami. Takže základní vybavení představuje digitální fotoaparát, zrcadlovka, to je spíš pro ty, kteří aspoň trochu něco o focení ví, pro ostatní je to kompakt klasický, A4, A3 skener, ten A3 skener mám na mysli kopírku, která vlastně umí skenovat ploché předměty do A3, do formátu. A pořízené digitalizáty jsou pak ukládány na muzejní server a zálohovány na NAS. Jo? Další ještě omezení, nejenom teda ten lidský faktor, ale je to i tou technikou, protože vlastně focení do RAVu víceméně nemá smysl, protože na těch počítačích, které máme k dispozici, s RAVem zpracovat prostě nejde. To nemá smysl, takže se teďka v podstatě momentálně digitalizovalo do formátu, které jsou schopni ti lidé na těch počítačích otevřít, to znamená klasický JPEG. TIFF je už trošku luxusnější formát, protože samozřejmě má mnohem nekomprimovaný, má mnohem větší objem, takže u těch počítačů prostě jsme s tím limitováni.
jo, ve velikosti a prostě tím, ten hardware je hodně limitující faktor. Takhle to bylo aspoň do letošního roku. Já jsem teda dostal loňský rok v říjnu za úkol paní ředitelky nachystat vlastně podklady pro žádost do Národního plánu obnovy na dovybavení technikou, která by měla digitalizaci posunout na vyšší level. Na vyšší level, co se týče techniky, ne toho lidského faktoru, více lidí bohužel k tomu nedostanu, takže teď to bude záviset na tom, kolik z těch odborných pracovníků bude ochotno a rádo se nějakým způsobem seznámit trošku s něčím novým a změnit ten přístup k tomu, že budou jenom jak cvičená opice mačkat tlačítko a vlastně fotit ve velkém jakoby věci, ale že trošku budou přemýšlet nad tím, co fotí, k čemu se to fotí a jak to fotí. Dotací jsme obdrželi v plné výši, což nás doslova dost překvapilo, protože jsme dostali částku přesahující 3 miliony korun, což je částka, která umožňuje už trošičku tu techniku posunout na jinou úroveň, než jsme měli doteď. A v plánu vlastně máme, v současnosti probíhá teda, probíhají už výběrové řízení, ale je to docela šibeniční termín, protože rozhodnutí jsme dostali v červenci letošního roku. Vlastně veškeré podklady, které jsou k tomu potřeba, tak musí schvalovat Rada Jihomoravského kraje, což je docela komplikované a časově náročné. Nicméně teď už jsme ve fázi, kdy probíhají výběrka. Já doufám pevně, že do konce září se nám to podaří vysoutěžit a říjen a listopad máme na realizaci, protože do 30.11. to všechno musí být nakoupeno. A vyúčtováno samozřejmě. Letošního roku. Jo, takže máme v plánu pořídit velkoformátový knižní skener, rozšířit, posílit zálohovací techniku, to znamená doplnit stávající NAS disky o nová disková pole a doplnit ještě pobočky vlastně o další NAS disky, rozšířit a posílit fototechniku, rozšířit a posílit techniku pro editaci digitalizátů, pod tím se skrývá vlastně softwarové a hardwarové vybavení, protože tu kancelářskou techniku opravdu pro tu digitalizaci, pokud to budeme trošku brát vážně, tak opravdu používat nejde. Maximálně pro editaci nějakých metadat, ale když řeknu před kolegy metadata, tak spousta na mě bude hledět a nebudu vědět, co po nich chci. Takže je to trošku těžší a fotopříslušenství, což samozřejmě představují ty světla, pozadí, stativy, prostě další věci, které souvisí s tím, aby ty fotografie trošku měly tu správnou vypovídací hodnotu, protože nejdůležitější u toho je vlastně, aby si ten, kdo fotí, uvědomil, co fotí a proč to fotí. Jestli je to fotka jenom pro dokumentaci nějaká ilustrační, anebo jestli to má být fotka, která má být opravdu někde uložená, z které se mají potom nějakým způsobem tvořit podklady třeba pro publikační činnost a podobně, protože je jasné, že z velké fotky malou uděláte, z malé fotky velkou sice taky, ale samozřejmě ten výsledek tomu odpovídá. Takže to bude z mé strany asi všechno, je to rychlé, protože většina toho asi už byla řečena přede mnou. Děkuji za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy, klidně se můžete ptát teď nebo i potom. Jo, já jedu až zítra zpátky, takže tady budu i potom k dispozici. Děkuju.